Milí přátelé, opět nastal postní čas a to znamená, že diakonie naší církve spolu se svým střediskem humanitární pomoci i letos vyhlašuje sbírku na pomoc dětem v Libanonu, v Bejrútu. Naše diakonie už 5 let spolupracuje s tamnějšími nevládními organizacemi a tak pomáhá na konkrétních místech. Loni jsme vybrali v této postní sbírce spolu 800 tisíc korun. To je dost. A tak to pojďme zkusit i letos. Situace se oproti loňskému roku příliš nezměnila a já jsem tady, abych vás natchnul pro postní sbírku na pomoc dětem v Libanonu. Představte si třeba úděl 2 dětí, Fatimy a Kumraje, jak opouštějí se svými rodiči rozbombardovanou Syrii a hledají v Libanonu pomoc. Tam ji nacházejí, ale současná situace v Libanonu také není růžová, protože Libanon není velká země, uprchlíků ze Sýrie stále přibývá a tak i ty podmínky pro život v nové zemi jsou pro všechny, kdo tam hledají útočiště, těžké. Ona se za ten rok situace ještě horšila, kromě jiného i kvůli té pandemii a tak celé to vyučování distanční, to všechno komplikuje. V červenci loňského roku velká exploze v Bejrútu vstoupila do životů mnohých, nemají to tam lehké. Tak vás prosím, pojďme do toho. Samozřejmě si netroufám vůbec říkat, kolik a jak bychom měli přispět, ale určitě štědře. Bye.